Hebrejské písemnictví Hebrejské písemnictví – oblast Palestiny Hebrejské písemnictví je umění starověkých palestinských židů, užívajících hebrejský jazyk, někdy směs hebrejštiny a aramejštiny. Židé, národ hovořící hebrejským jazykem, vytvořili na začátku desátého století před naším letopočtem Izraelské království. Roku 925 před naším letopočtem se Izraelské království osamostatnilo, v roce 722 před naším letopočtem je rozvrátil asyrský král Sargon II. Království zničili v roce 587 před naším letopočtem Babyloniané. Začátek babylonského zajetí Bible Z řeštiny Biblia, kniha, svitek Je soubor knih, které křesťanství a judaismus považuje za posvátné a inspirované Bohem. Bible je označována též jako písmo svaté, latinsky skriptura sacra nebo skriptura sancta, nebo krátce jen písmo, některé církve ji označují také jako boží slovo. Ze se také setkat s označením kniha knih. Biblické spisy jsou jak v chápání judaismu, tak v křesťanském chápání sbírkou svědectví o božím zjevení, neboli o lidské zkušenosti s Bohem. Církev měla v celých svých dějinách k Bibli úctu, věří, že se v textech písma se setkává s božím slovem co je v Bibli zaznamenáno, je podle církve zaznamenáno z vnuknutí ducha svatého. Busy, jak věří křesťané, vybral lidské autory k jejich sepsání a skrze ně na sepsání textu působil. Proto také církev věří, že to, co biblické spisy tvrdí, je spolehlivé a pravdivé. Biblický kánon termín označující soubor knih, které tvoří Bibli. Ačkoliv je Bible z principu jedna, ne všechny církve a náboženské komunity do ní zahrnují ty též knihy a proto se biblický kánon liší podle náboženského vyznání. Judaismus, katolíci, pravoslavní, protestanti a další náboženské tradice uvádějí jako součást své Bible tedy různý počet knih. Starý zákon První část Bible tvoří starý zákon, který obsahuje soubor posvátných knih, Tanach, který křesťané převzali z judaismu. Tato část spisuje oběma náboženstvím společná, judaismus ji ovšem jako Bibli neoznačuje. Starý zákon byl původně převážně napsaný v hebrejštině, malá část aramejsky. Některé jeho nejmladší části byly napsány nebo se dochovaly řecky. Starý zákon vznikal v průběhu cirka tisíce let. Nejstarší texty pocházejí z období snad před rokem tisíc před naším letopočtem. Existují však i teorie, které posunují stáří těchto textů před rok 1500 před naším letopočtem. Nejmladší texty byly sepsány v posledních staletí před naším letopočtem. Starý zákon je starší a delší část Bible. Podle klasického židovského dělení má starý zákon tři části. Tóra, která obsahuje Genesis, Exodus, Leviticus, Numery, Deuteronomium. Další částí jsou proroci a spisy. Křesťané ji obvykle dělí na čtyři části pět knih Mojžíšových, Pentateuch, historické spisy, mudroslovné knihy a prorocké knihy. Ra je základním dokumentem judaismu. V teoře jsou obsaženy nejen univerzální příběhy Adama, Noého, příběhy židovských pravců Abraháma, Izáka a Jákoba, proroka Mojžíše, ale také 613 mitzvot židovských přikázání a další materiál, který lze považovat za právotvorný. A tak dala základ celému pozdějšímu židovskému právu. Nový zákon. Druhou částí Bible je Nový zákon. Nový zákon je soubor 27 knih. Jejich obsahem je působení a kázání Ježíše z Nazaretu a počátky křesťanství jakožto víry v Ježíše Krista. Jednotlivé spisy nového zákona vznikly zhruba mezi lety 50 a 150 našeho letopočtu. Byly napsány řecky a schromážděny jako závazný soubor ve druhém až čtvrtém století. V té době už byly přeloženy do několika jazyků a rozšířeny po celém území tehdejší římské říše. Nový zákon tvoří čtyři evangelia, která líčí kázání a působení Ježíše Krista, jeho umučení a vzkříšení, evangelia podle Matouše, Marka, Lukáše a Jana. Skutky apoštolů popisují vznik křesťanské církve v Jeruzalémě a počátky jejího šíření ve Středomoří, zejména misijní činnost apoštola Pavla. Soubor 21 dopisů epištol a kratších textů z první křesťanské doby. Kniha zjevení svatého Jana Apokalypsa v symbolických obrazech kritizuje jednotlivé křesťanské obce a předjímá budoucnost křesťanství. Podstatným krokem při vzniku nového zákona byl výběr a sestavení závazného souboru, kánonu, z jednotlivě vzniklých textů. Evangelia a Pavlovy listy se už ve druhém století citují v jiných křesťanských spisech jako nepochybné autority, kdežto o postavení některých obecních listů a apokalipsy se diskutovalo až do čtvrtého století. Naopak v některých církevních obcích se četly a uznávaly i další spisy, které se nakonec součástí nového zákona nestaly, obvykle se označují jako apokryfy. Stará křesťanská tradice připisuje jednotlivé knihy Nového zákona známým postavám, apoštolům a jejich žákům. Autorství se ovšem tehdy chápalo jinak starozákonní Mojžíšovy knihy líčí také Mojžíšovu smrt. Ve starých rukopisech mají evangelia nadpisy jako podle Matouše, podle Jana, což nemusí znamenat přímé autorství. Je třeba vzít také v úvahu, že autoři své texty obvykle diktovali písaři, který je často i formálně dotvářel. Překlady písma svatého mají dlouhou historii. Do klasické řečtiny se překládal pouze starý zákon, neboť nový zákon je v tomto jazyce psán přímo. Již ve třetím století před naším letopočtem vznikl v Alexandrii řecký překlad Bible Septuaginta. Od čtvrtého století se křesťanství přesouvá na západ a latina nahrazuje řečtinu jako světový jazyk. Pro další historii nového zákona a jeho působení jsou tedy rozhodující latinské překlady. Koncem čtvrtého století vznikl kvalitní latinský překlad celé Bible z původních hebrejských a řeckých textů, který se pak pod názvem Vulgata užíval na západě po celý středověk a byl také základem prvních překladů do národních jazyků. Současná historická věda stále řeší vztah Bible a historie. Některé části Bible uznává za historicky správné, jiné nikoli. Přestože jednotlivé knihy Bible pocházejí z různých historických období, křesťané věří, že Bible předává jisté ucelené poselství. Bible je nejpřekládanější knihou na světě. Alespoň část Bible byla přeložena do 2454 jazyků.